Okay. So for the people that are new, the first thing you want to do when you are looking to trade is you want to go to TradingView. That is how you actually see the charts to První analyze the část je trades. pro nováčky, takže když jsou úplně noví, tak první, když chcete začít s obchodováním, tak půjdete na stránku tradingview.com. So I'll show you here. So you go to tradingview.com and the currency pair that I trade myself, this is the only one I trade, is the US dollar versus gold. Jediná položka, kterou obchoduji, je americký dolar ke zlatu. Now, the chart I usually use is Oranda, but I've got loads of marking on that, so I would just use I think it's forex.com for illustration. Běžně používám broukera, který se jmenuje Oanda, ale tam mám hodně poznámek, takže se přepnu teďka na jiného broukera forex.com. Now, when you're actually before you place a trade, now you're on TradingView and you want to place a trade, you need to open up forexfactory.com. Takže teď, když jste na grafu, tak si ještě musíte otevřít stránku, která se jmenuje forexfactory.com. And you need to check the day that we're currently on and then look at the time. This is UK time. It will tell you what news for the different currencies is on during that day. Takže podíváte se na příslušné datum dne a hodinu na obálky, které symbolizují zprávy, které se týkají měn. So for the US dollar, there was news at 1:30 and 3 p.m. UK today. Takže pro americký dolar, který nás nejvíc zajímá, byly zprávy dneska v 1:30 a ve 3 hodiny odpoledne britského času. And the folders that matter the most are the ones that are red or orange folders. Ty obálky, které nás zajímají nejvíce, jsou obálky červené nebo oranžové. Ty mají největší váhu. So when you're going to place a trade, what you want to do is you want to make sure that there's no upcoming news in the next 5 to 10 minutes when you're going to place that trade. So you want to trade outside of the times of the news. Takže určitě netradujte, neobchodujte vlastně na grafu ve chvíli, kdy probíhají novinky, 5-10 minut před a po. Před novinkami neobchodujte, je to nebezpečné. Especially when you're new, once you're confident and you understand what is happening in the market, then you can potentially take trades when the news is on. Teprve, až si budete jistí, až budete tomu trhu více rozumět, tak můžete se pokusit také obchodovat novinky. Okay, so what you're looking for is what we called the trend of the market. Hledáme, tak je vlastně to, čemu říkáme trend trhu. So to give you an example, this is what we call an uptrend. Toto, co ukazuje, nazýváme uptrendem. And this is a downtrend. A to druhé je downtrend. And so when market is moving up like this and an uptrend, you're looking for these patterns here. Takže pokud se trh pohybuje nahoru, neboli do uptrendu, tak se díváme na ty vzorce, které jsou vlevo od těch křivek. If it's a downtrend, you're looking for these patterns. A když je downtrend, neboli pokles, tak se naopak díváme zase na ty spodní vzorce, které jsou vedle těch křivek. Okay, so let me show you a live example. Ukážu vám živý příklad. So if I do this, you can see the market is in an uptrend. Takže když si dám tady tu čáru, tak vidíte, že trh je v uptrendu, stoupá. Okay. And so you have different time frames you can look at the market. The same gold versus US dollar, you have different time frames that you can look at the gold versus US dollar. Tak a ty značky nahoře ukazují různé časové rámce, které je potřeba kontrolovat a dívat se na ně. Je to pořád zlato versus americký dolar, ale v různých časových úsecích. Each candlestick here, other than this one, each candlestick is 24 hours. Takže například na tomto časovém rámci každá tato svíčka je 24 hodin. And so when you go into the smaller time frames, all it is doing is breaking down these candlesticks. So instead of being this candlestick here, you will have two 12-hour candlesticks when I go to the 12-hour time frame. Takže když z tohoto časového rámce půjdeme na nižší, například 12-hodinový, tak co se stane? Tak tato velká červená svíčka se nám rozdělí na dvě
12-hodinové svíčky a uvidíme, co se dělo uvnitř té svíčky. So you can see the market is in an uptrend. Takže trh je v uptrendu, stoupá. And so what we're looking for is one of these two patterns to take a trade. Hledáme jeden ze dvou těchto vzorečků, abychom vstoupili do obchodu. You can see that there is one here, Tady vidíte jeden, but that is far away from where the current price is. ale je ještě daleko od současné ceny. So I'll go down to the lower time frame. I'll go to the 12-hour. Proto půjdu na nižší časový rámec, půjdu na 12-hodinový. Again, I don't see one here. Actually, I do see one here. Let me just show you this one. Takže i v tomto časovém rámci vidím náš vzorec. And so let me give you an example. So you see, market has been moving up. The price, what did it do? It went up, came back down. Where did it stop? Here. Takže když se podíváme na tu cestu, kterou urazila cena, tak nejprve šla nahoru a pak šla dolů a zarazila se právě na této lince a je to právě tento vzorec. Okay. So why is this important? Takže proč je toto důležité, tento vzorec? Because what happened is when the price got to this point, the market moved back up by, let me see if I can do it. They want to do it there. Let me see if I can do it there. We call them pips, and it moved up by 70 pips. Takže když se cena dostala na tuto linii, kterou nám definoval ten označený vzorec, tak vystoupila nahoru o 70 pipů, těch kroků, těm říkáme pipy. Now, if you're new, you're thinking, well, why does that matter? Když jste noví, tak si asi říkáte, k čemu je to dobré. So let me give you an example Já vám dám příklad. of what 70 pips means in financial terms, in monetary terms. Co znamená vlastně těch 70 pipů, těch 70 schodů v řeči peněz. So if you've got $100 account, Pokud máte 70 $100 účet, 70 pipů equals $7. rovná se $7. You got $1,000 account, 70 pips, $1000 účet 70 pipů je that will equal $70. $70. You have a $10,000 account, it equals $10 000, $700. tak to už jste na $700 při 70 pipech. You have a 100,000 account, it equals 7,000. A při 100 000 účtu 70 pipů znamená $7,000. The skill set didn't change, just the amount of money that you have in your account changed. To znamená, but it's the same movement can now make you these different types of income. že nezměnilo se nic jiného, než velikost vašeho účtu. Nezměnila se vaše dovednost, nezměnila se vlastně velikost pohybu ceny. Does anyone have any questions? A teď v tuto chvíli někdo nějakou otázku? That's new. Někdo, kdo je nový? Or seeing this for the first time? Někdo, kdo to vidí poprvé? No? Okay, I did a very good job of explaining how it works. Ano, yes, that's true. Takže pochválil se Rowan, že umí dobře vysvětlit, že nikdo nemá dotazy. So I know what you're thinking, oh, that's happened one time. It probably doesn't happen all the time. Okay, let me show you. Možná si říkáte, no, tak to se stane jednou, nebude se to stávat pokaždé, a tak já vám něco ukážu. We have another one here. Další vzorec máme zde, ty 3 svíčky vedle sebe. Tak, toto je... What happened? This time the price came down lower into it.
and then what happened? The next candlestick pushed up. Tak, tentokrát se stalo co? Ta červená svíčka šla o trošku níž a potom další zelená svíčka šla nahoru. So you'd have risked around 40 pips. So this is actually not a trade I would have taken. I probably wouldn't have stayed in this trade. So let me find a different example. Tak tady tento obchod bych já osobně nedělal, nevybral bych si ho, tak vám dám nějaký jiný příklad, lepší. Okay, so I'll go to the 4-hour time frame. Jdu na 4hodinový rámec. And what we're looking for are these. A tady je to, co hledáme, tento vzorec. Okay, so let me see. See a question. I think someone's asked a question in the chat. Yes, there's a question if the price may touch the bottom of the wick of the BEC candle. Yes, sometimes it can. That's what you saw. Ano, může, At the 12 někdy se hour. to stává. This wick here is the reason why this wick came down lower. Tady ten první knot je důvod, proč tam ten druhý knot šel o tolik níž. But I'll explain that in a minute. So what I'll do is just give you another example. And this one's a little hidden one. Really, really small. It's hidden. But we'll go back here. This one. So even though it's not exactly like this, it's the same pattern. I když to nevypadá úplně stejně, tak je to pořád ten stejný vzorec. And what happened? A co Price se went stalo? up, Se našla nahoru, came down. Where did it stop? tady se zastavila. At the wick. So I'll show you here. I'll zoom in closer. So when you see this, they don't have wicks. These stick-looking things, we call them wicks. Takže tady ty čárky, které vycházejí z těch svíček, tak těm říkáme knoty. You can see the first time this candlestick opened, came down to the wick and then went up. Takže tato svíčka, kterou ukazoval, otevřela, šla nahoru a pak šla dolů do knotu a zase nahoru a zavřela. Okay, so again, I'll show you an example. What does that mean financially? Tak a teď se teda znova podíváme, co to znamená ve finanční matematice. Get down to the wick. And this one was about 46 pips. Takže přeměřil tím pravítkem vlastně celou tu svíčku, druhou zelenou, včetně knotů. A bylo to tuším 40 pipů. So again, it's just simple maths. Instead of timesing this by 70, you times it by 46. Takže je to stejné, akorát místo 70 si tam vložíme 46. So now 46 pips equals $4.60. Takže první je $4.60 na stovkovém účtu. This one is $40.60. $40 $1,000 account. $10,000 account is 4,600. 400. 4,600. Pardon. Dobře, takže $1000 je $40, 60 000 je 460 a 100 000 je $4,600. Takový je rozdíl vlastně oproti těm dvou vzorcům. And this happens in the market over and over and over and over again. Toto se na tom trhu děje pořád dokola. Okay, so that is for the new people. Does anyone that's new have any questions now that I've shown that to you? Takže toto byl úvod pro úplně nováčky a ptám se ještě jednou, jestli má někdo nějaký dotaz k tomuto úvodu. No? Ano, počujeme se. Ano, počujeme.
There's a question. Awesome. Tak se trvá teda 4 hodiny, je? 460 na 10 000 se dá trvat 4 hodiny. Tak, omlouvám se ti, Josefe, ale jsi špatně slyšet jako mimozemšťan. Můžeš to prosím nějak zkusit ještě jednou? Zkusím to ještě raz, nemám presne mikrofón. Tak sa chcem spýtať, vlastne ten obchod je vlastne na to 4-hodinovke, má vlastne trvať 4 hodiny, že v podstate ako to stráži 4 hodiny, aby mal tých, ja neviem, 460 alebo 460 na to, že tam prosto Já se omlouvám, ale fakt ti není rozumět. Můžeš to napsat do chatu? Because I don't understand it correctly. I asked him to write it in the chat, put it in the chat, the question. Yes? Sure, no problem. No, neviem, kde tu mám mikrofon. Niekde to bude mikrofon. A teď už jsi slyšet. Áno? No, tak to ešte. Tak si ho našel. He found the microphone. Okay. Go ahead. What is his question? Tak, jaká je tvoje otázka, Josefe? Tak už zase není žádná otázka, tak okay, go ahead. There's no question, I see. Okay. So, Môžem opýtať sa? Tak, Miroslav, ano. Nenašli sme v technickej analýzy vysvetlení cloudu, jak fungujú. They are asking about clouds. Will you talk about clouds today also? yeah, I can talk about clouds. Yes, because they did not find it in the technical analysis in the files. So yes, ano, bude o tom dneska mluvit zjednodušeně. Let me turn the cloud on. Tak, takhle se zapínají cloudy. Okay. So the first thing about the cloud is if you're on a time frame and you see the candlesticks inside the cloud, you don't take trades when the candlesticks are inside the cloud. První pravidlo cloudu je, že když vidíte, že jsou svíčky uvnitř cloudu, nedělejte obchody, neobchodujte. So right now it's on the daily. I wouldn't take a trade based off the daily. I would have to go to a different time frame. Tak, protože jsem na denním grafu, tak v rámci denních čísel bych vlastně neměl brát obchod, musím jít do jiného časového rámce, kde bude ten cloud vypadat jinak. Ale na bázi denních čísel neberu obchod. Now, what I would advise is use one time frame to take trades with the cloud, because every time frame you'll see a different cloud. Doporučuji, abyste vždy brali obchod na stejném časovém rámci, když používáte cloudy, protože pokaždé, když se podíváte do jiného časového rámce, ten cloud bude vypadat jinak. Takže si vyberte cloud, časový rámec, a tam obchodujte podle cloudu. For me, I normally, when it's a new month, then I'll look at the cloud on the monthly, and only when it's a new month, I'll look at the beginning of the month. Pouze na začátku měsíce se orientuju podle měsíčního grafu a měsíčního cloudu. And you can see that the price is above the cloud. Takže teď vidíme, že na měsíčním grafu cena je nad cloudem. But that doesn't mean that price isn't going to sell within the weeks. To ale neznamená, že of a month. cena nebude vlastně klesat, prodávat v průběhu týdnu. So I don't take trades based on the monthly or weekly time frame when it comes to the cloud. Já neobchoduju na měsíční ani týdenní bázi, co se týká cloudu. Again, because the price is bullish, we are above the cloud on the weekly. Právě proto, že například cena je bullish neboli stoupající, jsme nad cloudem na týdenním grafu. But we still had selling during that week. Ale v průběhu týdne jsme měli vlastně prodeje. Okay. Which is why if I'm going to take a trade, I'm more interested about what is happening on the daily cloud. Takže kdybych se měl tímto řídit, tak mě víc bude zajímat, co se děje na denním grafu, co se týká cloudu. So right now I can see the candlesticks are inside the cloud. Takže teď vidím, že právě svíčky jsou uvnitř toho cloudu. So for me, I'm not interested in taking a trade based on the daily time frame.
Takže teď mě vlastně nezajímají obchody založené na číslech, které jsou na denní bázi. Moment, takže na denních obchodoch sa dá presne podľa vzorcov predikovať vývoj a realizovať zisk. So I will open it in chat because I forgot it. Sure. So the daily trades Mhm. we can predict. Takže na denných obchodoch sa dá presne podľa vzorcov predikovať vývoj a realizovať zisk. So you can predict exactly the trades on daily basis and to have the profit, to create the profit? I don't think so. No, so I look at the daily time frame to see if we're close to one of these patterns on the daily time frame. Jenom se na ten časový rámec dívám, jestli jsme někde blízko v tom denním časovém rámci těchto vzorců, jestli jsme blízko. For example, if the price was to come down to this zone here, then I'd be interested in taking a trade based on the daily because it's close to a daily ETM candle. Takže já se budu zajímat o obchod tady u této ETM svíčky, těm vzorcům se říká ETM svíčky, na základě tady tohoto cloudu. For example, this daily, what we call BEC, Brother Engulfing Candle, I'm very interested in when price comes to this zone, that price will sell. Takže velmi mě zajímá například tam ten vzorec vlevo nahoře, na který ukazoval, protože to znamená, že ta cena, pokud se dostane blízko, tak se bude prodávat, tak dál se bude prodávat. But I'm not interested today about this one because it's not close to it, and it may take another 2 weeks for it to get up to these zones here. Ale nezajímá mě to dnes, protože ta cena je ještě velmi daleko od tohoto vzorce, ale například v příštích 2 týdnech se tam dostane a proběhne vlastně to, co jsem říkal. I'm interested in what is going to happen today. Já se zajímám o to, co se vlastně stane dnes. Does that make sense? Dalo to smysl? Maybe better if you can explain Matrioška, please. Asi nějaký vzorec, který se jmenuje Matrioška, nebo nějaký systém, tak nám bude vysvětleno. Okay. Menšia BCčka vo veľkej BCčke, tomu hovoríme matrioška. Tá veľká BCčka rozloží na menšiu. Okay. So we go from the daily to the 12-hour. Takže z denního půjdeme na 12-hodinový cloud. Now you can see the cloud on the 12-hour. You can see the price is above the cloud. Takže vidíte, že cena na 12 hodinách je nad cloudem. But and the cloud is bullish, saying look for buys. A ten cloud je vlastně bullish, neboli nákupní. Takže koukáme se na možnost nákupu. However, the cloud lines has crossed over. Nicméně tyto linky žlutá a modrá, to jsou linky toho cloudu, se překřížily. Which means to me that yes, you can look for buys, but it's not going to continue going up like this. It's going to come back down first. Takže pro mě to znamená, ano, dívám se po obchodech buy, nákupu, ale nebude to dál pokračovat nahoru, protože se překřížili a spíš je pravděpodobnost, že to půjde dolů. Potom. Does that make sense? Je to smysluplné? Yeah. So I'm only interested in taking a trade based on the 12-hour. If the orange line is above the blue line, then that tells me that the price is going to continue going up. Takže na té 12-hodinové bázi mě to zajímá obchody nahoru, neboli buy, pouze pokud je oranžová linka nad modrou, tak pak mi to dává signál, že to bude pokračovat dál nahoru. And this black line, which we call the lagging line, would need to be away from the price up here to give me confirmation that price is going to continue going up. A další potvrzení, když ta černá linka, lagging line, bude mimo vlastně ty svíčky, mimo cenu a bude nad tím, tak mi to ještě potvrzuje, že opravdu ta cena půjde nahoru.
because the lagging line is so close to the price, that tells me that it's not going to continue buying. It's going to get a rejection here, and it's actually going to start selling. Tak a protože právě tato černá linka, ta login line, je nyní blízko aktuální ceny, tak to mi dává potvrzení, že cena nebude dál růst nahoru a dál prodávat. Okay. So, for instance, how many of you yesterday got caught out with the price selling? Kolik z vás například včera chytlo tady tu svíčku vlastně na sell, na prodej? No? Okay. I see Barbie shaking her hand. I know some people did. Já vím, And že někdo, jo, někteří lidi, jo, to the chytli. obvious reason was this. A bylo to kvůli tomuto. This is why the price sold yesterday. To je, proč cena včera šla dolů, prodávala. Okay. Even though we were in an uptrend, it came to a resistance zone. Takže i přesto, že jsme byli v uptrendu, ve stoupajícím trendu, ta cena se dostala tady k té rezistenci, k té oranžové lince. How do you know when there's a lot of resistance? Jak víte, že je tam hodně rezistence, hodně odporu, The price starts to wick and leave wicks like this. cena začne dělat tady ty knoty, ty horní knoty, ty svíčky mají dlouhé horní knoty. This is really important. This part is really important. When A to je velmi when you see that these wicks are being created and price can't get above, it means that it's getting ready to sell or go the opposite direction. Takže když vidíte, že zanechává tyto dlouhé knoty nahoru, tak vlastně ta cena se nedokáže přes tu rezistenci dostat a víte, že za chvíli se bude prodávat. Look here. Tady se podívejte. See the same thing? Vidíte stejnou věc. Couldn't get below, bang, it went up. Nedokázalo se dostat dolů, zase je to na opačnou stranu, takže dolů a potom cena šla nahoru. When you see it happening, or 2-3 candlesticks, they've left the wick and it can't go below that area or above, it means that at some point it's going to go in the opposite direction. Takže když vidíte 2 až 3 svíčky, které zanechávají takto dlouhé knoty a nedokáží vlastně prorazit tu linii, tak je jasné, že další trend půjde opačným směrem. Is that helping? Pomáhá vám to. Yeah. Okay. So let's go so we're on the 12 hour. We still haven't really seen much on the 12 hour. So we go to the 4 hour. Ještě pořád jsme na 12hodinovém grafu nic moc neviděli, tak půjdeme na 4hodinový. I see somebody put something in the chat. Tak, úžasné, amazing. Okay. You're welcome. So on the 4 hour, what do you see? Price is below the cloud. Takže na 4 hodinách, co vidíme? Cena je pod cloudem. The lagging line is inside of the cloud. Login line, ta černá linka je uvnitř cloudu. The conversion line is below the baseline, which is the blue line is above the orange line. Takže modrá linka je nad oranžovou linkou. So what that tells me is price is not going to continue going up. It's likely to start selling when it gets to this line here. To mi říká, že s největší pravděpodobností cena nebude pokračovat dál a tam, jak je ta modrá linka, tak začne prodávat. I'd be extremely confident that price is going to sell when it gets to this line. Jsem si velmi jistý, že cena začne prodávat, jakmile se dostane k této linii. What it's telling me is that there's resistance here. A to mi říká právě tato rezistence na této úrovni. If it gets above this area, then the next, what I call span B, which is the thick red line that goes like this. Pokud se teda cena prorazí a dostane se vlastně nad tu modrou linku, tak mi to říká, že tato červená linka span B. When you see it really flat, vidíte, že je hodně rovná. It means that it's a very strong resistance zone. To je velmi silná rezistence, velmi silná.
especially if you see it on the 4-hour, 12-hour, or daily, it's a very strong area of Zvlášť když, support or resistance. zvlášť když to vidíte na těch vyšších časových rámcích 4-12 hodin den, tak to je vlastně známka velmi silné rezistence anebo supportu v opačném případě. So what I would normally do, and which is why when you see me on the calls, I'm confident when I see the baseline or the blue line like this, or the span B like this, that price is going to get there. And sometimes it goes above, and then you see it start to fall and close below the line. It means that the next candlestick is going to go down. Takže to, co mě vidíte na těch ranních hovorech, co já tam vlastně chystám a dělám, tak to je vlastně přesně toto. Když vidím tuto modrou a červenou linku takhle narovno, tak vím, že ta cena půjde, možná je překročí na chvíli, ale potom půjde zase zpátky dolů. That makes sense? Okay. OK, tak jenom Alena děkuje za informace. Yes. Okay. So when you're using, especially the best one to use when you're trading in that day is probably the 4-hour time frame. Takže asi nejvíce užitečný je pravděpodobně 4hodinový rámec. This basically told you what was going to happen in the New York session. These two lines told you what was going to happen in New York session. Tyto dvě, modrá a oranžová linka, vám řekli, co se dělo na newyorské burze, newyorské session, vlastně v rámci toho času, newyorské burzy. It told you that price wants to come down to here. Říká vám to, že cena chce jít dolů, tam, kde teďka je ten křížek. And then come up to here. A pak šla nahoru tam k té modré lince. Okay. When you see that the candlestick is between the orange line and blue line, it normally means that the price is going to go up towards the blue line. Takže když jsou vlastně ta linka mezi těmi dvěma svíčkami, tak to znamená, že vlastně bude chtít jít nahoru k modré lince, ta svíčka další, tady tato. Does that make sense? Pořád to dává smysl? When you see this stay flat, it means that price wants to come towards it. Jestliže vidíte tuto modrou linku placatou, rovnou, tak vlastně to znamená, že cena k ní chce jít. And now price is almost there. I'm expecting that the next hour candlestick, because there's I think 9 minutes left. No, this candlestick, you'll see that will start selling from that blue line. A uvidíte, že tato svíčka, kterou teď pozorujeme, od této modré čáry začne zpátky prodávat. Okay, so from the 4-hour, I don't really use the 3-hour so much for the cloud. I'd go to the 2-hour. Po cloudy moc nepoužívám 3 hodiny, takže jdu rovnou na 2hodinovku. And this is probably a better, gives you a better idea. A toto vám možná dá ještě lepší obrázek. You see what happened? This candlestick came to the orange line and then is now buying to the blue line. Vidíte, co se stalo? Ta poslední svíčka šla vlastně tím knotem až k té oranžové lince a potom pokračuje nahoru až k té modré lince. And what is likely to happen is it's going to come to this blue line and then it's going to start to sell. A pravděpodobně se stane to, že se dostane až k té modré lince a začne prodávat zpátky. Okay. But it takes time of looking at the cloud and looking at it over and over and over again and seeing how the price reacts to the lines. Ale to chce čas. Já se dívám vlastně pořád a pořád dokola na to, jak svíčky reagují na tyto cloudy, nebo jaký je mezi tím vztah. A na tyto linie těch cloudů. Okay. You go to the 1 hour. Tak jdeme na 1 hodinu. What do you see? Co vidíme? I spoke about that red line and if it's really flat. Mluvil jsem o této červené linii a ta je opravdu hodně plochá. You see price came close to it and now is going backwards. So my prediction is it's going to try to push up. If it touches this, it's going to come back down. Takže jak vidíte, cena se snaží dostat k červené linii a moje predikce je,
bude se snažit dostat až k linii a potom samozřejmě půjde dolů. But just to give you an idea, so this line here, the green line on the side of the cloud is called the span A. Takže tady ta zelená linka se jmenuje span A And the price also uses the span A as resistance or support. a cena používá tuto zelenou linku span A vlastně také jako support a rezistenci. And then the span B is the next area of resistance or support. A span B, ta červená linka, je jakoby druhá úroveň, další úroveň toho supportu anebo rezistence. Which is the red line. To je ta červená. So you see that it's crossed over here. Vidíte tady překřížení, oranžová, modrá. This was the confirmation that price is going to buy today. To je potvrzení toho, že cena začíná nakupovat. And you see it uses it as support. And then Vidíte, this že one toto tried je to use použito that, jako this, support. the baseline, as support. A tato prostřední se snažila tu baseline, tu modrou, použít jako support. Can you see that? These two use this one, and this candlestick use this one. Takže ty vpravo a vlevo použili tu oranžovou jako support a ta uprostřed tu modrou jako support. So what the cloud does is it basically shows you where the support and the resistance is. Takže to, co dělají cloudy, tak vám vlastně ukazují, kde jsou supporty a rezistence. And one of the key things to understand is price always wants to be close to the orange line. A je důležité si pamatovat a vědět, že cena se vždy snaží být blízko oranžové linky. Which is why you won't see the price just continue up. You'll see it start to come back down because the orange line is far from the price. Takže ještě jednou, proto cena je daleko od oranžové linky, snaží se jít nahoru k červené, ale předpokládáme, že zpátky k oranžové. Now, something that I look for, and when I see it, I know that I can hold my trade, is, for example, if you see these two lines pointing up. Takže něco, co mi jakoby potvrzuje, že mám v tom obchodě ještě vydržet chvilku díl, je, když tyto dvě linky, oranžová a modrá, ukazují směrem nahoru. The cloud starts pointing up. Cloud taky začíná ukazovat nahoru. And this line starts pointing up. A tato černá linie taky, lagging line taky ukazuje nahoru. It means that there's strong momentum in buying. A to je tedy silné momentum při nákupu. But if you see it the opposite way around, then there's strong momentum in selling. A samozřejmě, když to vidíte v opačném gardu, tak je to silné momentum pro prodej. And if you see it on multiple time frames, like the 1 hour, 2 hour, 4 hour, 12 hour, it means that it's very strong momentum in the buying or selling direction, depending on which way it's pointing. A když toto vidíte na více časových rámcích, proklikáte si to a tento trend vidíte na více časových rámcích, tak je to ještě další konfirmace, další potvrzení, že je opravdu silné momentum na nákup anebo na prodej podle toho směru. Let me see if I can show you an example of when this happened yesterday. Ukážu vám něco ze včerejška, jak to probíhalo. Let me go to the 30-minute time frame. Půjdeme na 30-minutový rámec. And then I'll play this. A přehrajeme si to. You see this? See the cloud? Vidíte And ten the line? cloud a tu černou linii? You see it? Vidíme to. Let me Yes, go to we the can see it. smaller time frame. Půjdeme ještě na 5minutovku. Let me show you again. If you see this, it will allow you to understand when you're taking a trade that you can hold it. Takže když I'll show you in the 5-minute. takhle to vypadá na těch 5 minutách. The news comes in. Tady Look, přišly novinky, look at o the kterých lines. jsme mluvili. A dívejte se na ty linie. Černá, červená, Let me modrá. get rid of the candlesticks for a second so you can see this.
How do I get rid of this again? Over here. How do I get rid of it? I remember how you do it here. How do I hide it? No. Okay. Well, let me just get rid of. I'm sure there was a way to do it. No, don't worry. Okay. But you can see. Let me just expand this so you can see it better. Tak, abyste to viděli lépe, tak to ještě trošku See, the zvětšíme. line is pointing. This lagging line is pointing down. If I Lagging line hover over ukazuje this, dolů. you can see that the lines, the orange and the blue line are pointing down, and the cloud is pointing down. Oranžová červená linka ukazuje dolů a celý cloud ukazuje dolů. As long as the cloud is doing this and the lines are pointing down, it means that there's a lot of pressure, there's a lot of momentum selling. Takže dokud se toto děje a všechno ukazuje dolů, tak vidíme, že tam je hodně tlaku a je to tedy velké momentum právě na ten prodej. So it basically means that it's very likely that if you hit sell, it's not going to come up to buy much. It's not going to buy a lot. It's very likely it's going to continue to sell. Takže to znamená, když teď zmáčknete sell, prodej, takže je malá pravděpodobnost, nebo spíš jako může se stát, že cena půjde na chviličku a ne příliš mnoho nahoru, ale bude pokračovat dolů. Let me see Takže if I si can nemusíte catch it bát, when it můžete držet first to. starts. Okay, so you see that the line this line starts pointing down, this one starts pointing down, and these start pointing down. Tak tady jsme na So, začátku toho sestupu a vidíte, že všechny linky ukazují dolů. let's give an example. Tam If you příklad. see that, and you see this candlestick, there's something else that this is more advanced. Is everybody still understanding what I'm talking about? Je to trošku pokročilejší, takže pořád jsme všichni tady a víme, o čem mluvím. Je to v pořádku? Yeah. Okay. Yes. So something that would confirm this is, remember last week I was talked about higher lows and lower highs and structure of price. Minulý týden jsme se bavili o higher lows a prostě o struktuře ceny. Vy víte o čem? Let me show you. Price did this. Cena dělá vlastně tady tento pohyb. And look what this candlestick here did. Created a lower low. Takže my vlastně vidíme, že tato svíčka vytvořila právě to lower low, nižší nížku. You see that? Vidíte to? So now let's say you hit the sell button here. Řekněme, že v tomto místě tedy zmáčknete čudlík sell. And you see that, okay, the cloud is looking like this, but you see that the price is coming back, but it's starting to reject. As long as I see the cloud still like this, I'm still going to hold my trade. Tak, takže tady vidíte, že ta svíčka zanechala vlastně ten knot spodní, to znamená, že se ta cena vracela zase zpátky. Ale díky tomu, že vidíme, že všechny tyto linky, černá, modrá, oranžová i cloud, červená, ukazují stále dolů, tak si můžeme být jistí, že ten obchod držíme dál, protože bude pokračovat prodej. Now, do you see what started to happen with the lines and the cloud? To začíná dít s těmi linkami a s cloudem. Now they're starting to separate and they're not pointing down anymore. Tak, začínají se od sebe oddělovat a už neukazují tak striktně dolů. Do you still hold your trade? Budete dál držet tento obchod? No? Okay. Já That's ne. only the I'm 5-minute scared. time frame though. Tak, půjdeme do ještě menšího časového rámce, podíváme se víc na detail. That's only the 5-minute, but what happened when you got to the 10-minute, the lines still look like this. Aha, takže půjdeme naopak na vyšší časový rámec, na 10minutový a tam to vypadá jinak. Pořád ukazují ještě dolů. So what I'm looking for is I will keep going into the higher time frames, and if I see it still looking like that on the higher time frames, I know I can still hold the trade.
OK, takže nepanikaříme, don't panic a podíváme se na vyšší časové rámce a tam vlastně ty linky pořád ještě ukazují dolů. To znamená, že nemusíme vystupovat z tohoto obchodu a můžeme ho držet dál, bude dál klesat. So let me go to the 30-minute Půjdeme na 30-minutový rámec and I'll continue to play it. a budeme pokračovat v přehrávání. Now you start to see on the 30-minute that the lines aren't pointing down anymore. Tak a tady na tom 30-minutovém rámci vidíte, že právě ty linky se oddělují a už nemíří tak přesně dolů. Can I still hold it? I need to go to a higher time frame. Takže ptám se, můžeme to držet dál ten obchod, musí mít do vyššího časového rámce, jak to tam vypadá. 45-minute, the lines are still pointing down, so that means I can still hold it. Takže na vyšším časovém rámci pořád to míří dolů, to znamená, já můžu dál držet ten obchod. I hope this helps in terms of the cloud. I wasn't meaning to go over the cloud today, but this is really important. If you see this with the cloud, it means you can make a lot of money trading. Tak, nepůjdu úplně dneska dělat jenom cloudy, ale toto je velmi důležité a doufám, že vám to pomůže. Takže pokud budete rozumět cloudům, tak si můžete dost dobře vydělávat. But this is not going to happen every day. When it happens, you just have to. I wasn't in front of the computer yesterday, so when this was happening, I wasn't able to see what the cloud was saying to me. OK, ale tohleto byl trošku extrém, neděje se to každý den, takže když se to včera dělo, já jsem nebyl u počítače, abych se mohl na toto podívat, mohl zkontrolovat ty cloudy. Okay, but there's something else. There's one last thing I'll share with you Ještě jednu věc s vámi pozdílím, that will give you an understanding of how to identify that that price is about to sell. Jak si vlastně ještě více zidentifikovat, jestli cena bude dál nakupovat nebo prodávat. Let me see if I can do this. Because you remember I put in the Gilded app, I put a trade idea yesterday. Pokud si pamatujete, na našem Gilded jsem včera dal nějaké nápady. You remember? Pamatujete si to? You know why I decided that it wasn't a good idea to take that trade? Víte, proč jsem se rozhodl, že to nebyl dobrý nápad vzít ten obchod? Because this is what happened. Let me show you. I'll go back to here. Ukážu vám proč, co se stalo. So price was doing this. It was creating a higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Takže cena šla nahoru a pořád vytvářela vždy vyšší výšky a vyšší nížky, takže pořád šla výš a výš. And when I noticed that this high was not higher than this one, I noticed that the price is not going to continue to go up. Ale jak vidíte, tak tyto dvě poslední, tak když jsem viděl, že ta úplně na konci nešla výš než ta přední, tak jsem věděl, že už nebude dál pokračovat v růstu. If this candlestick had closed up here, kdyby tato svíčka zavřela tam, co ukazuje, then I'd be confident that when price comes back down to here, it's going to continue going up. Byl bych si celkem jistý, že cena by napřešla dolů, ale potom by pokračovala nahoru. But it created a higher low, not a higher high. Ale vytvořilo to vyšší nížku, ale ne vyšší výšku. Can you see this? Vidíte to? Yeah. So how do you know when you can take a trade? You need to the previous this is the best way for me to explain this. Give me a sec. The price has to have created a higher high for you to take a trade when it comes back to an ETM candle. Takže potřebujete, aby se vám vytvořila ta vyšší výška, abyste vlastně věděli, že to bude pokračovat tím směrem. Okay. So this is how you can identify that there's going to be a change of trend. When it doesn't create a higher high, it creates a higher low, then it means that the price may start to sell. Takže takhle vlastně můžete předvídat změnu toho trendu. Když to nevytvoří tu vyšší výšku, ale pouze vyšší nížku, tak už tušíme změnu trendu.
So this is on the 1 hour time frame. To je pouze na jednohodinovém časovém rámci. So Can what I I ask did is I something? started going in the lower time frames. We have a question. Yeah, go for Moment. it. Yeah, can I ask something about that higher high, higher low? I Mhm. understand that, but in those peaks where we are merging the higher high and higher low, we are merging the wicks or the bodies? The wicks. The wicks. Yeah. That was confusion. Okay, thank you. Okay. Tak dotaz byl, jestli do těch vyšších výšek a vyšších nížek a všech tady těch věcí počítáme jenom tělo anebo i knoty a počítají se tam i knoty. Sorry. Not the wicks, because if the price just wicks up Tak higher, moment. and it comes back down, but the body doesn't close above the previous high, then it's not a higher high. Takže odvolávám, co jsem řekl a nová věta, takže počítají se tělo, že vlastně ta svíčka ano může vystřelit, zanechá knot, ale počítá se vlastně do tady tohoto tělo. So can you see that price is going up and creating higher highs here? Takže vidíte, že tady se vytváří ty vyšší výšky, And then it doesn't create a higher high here. ale tady se nevytvořilo ta vyšší výška, pouze to vidíme na tom knotu, ale ne na těle. So that tells me that the buying momentum is over. Tak to mi říká, že moment pro nákup je pryč. It's likely that the price is going to start selling. S největší pravděpodobností začne cena prodávat. Does that make sense? Dává to smysl? Same thing with if you see price has been selling and it's creating a higher low, and then it doesn't create a higher low, it creates a higher high. So let me give you another example. To stejné platí samozřejmě i na opačnou stranu při prodávání. Let me give you another example from. Let me get. Okay, so here. Aký nápoj ti zamiešam? Z týchto štyroch. To majú, tak jak majú jačmeník, chlorelku, tak majú aj Greenways takéto nápojíky zo zeleninky. Teda čučuriecká brosnička je. Můžeme Ovocie? prosím vypnout Samsung? Děkuji. Was there a question? No, it was something at Okay. home. Okay. Maybe if I can ask, please, Rowan, can you show us this graph right now without the cloud so we can see it Okay. better? Yeah, sure. Thank you. Okay. Super. So you can see Prosím, Samsung, vypněte. you can see Děkuji. this price is in a downtrend, right? It's below this line. Takže vidíme, že trend je dolů. Je to vlastně pod tou modrou linií, co jsem namaloval. How do you identify that price may stop selling? Jak budeme vlastně vědět, že cena může přestat prodávat? You see that when price came up, it didn't go lower than this area here. Takže vidíme, že cena, když šla nahoru, tak následně nešla níž, než je tato oblast, kterou ukazuje. What you needed to see was price went down, came back up, went down, came back up, went down, came back up, then it needed to go down again. Bylo potřeba, aby vlastně ta cena pokračovala tam níž, tam, jak je teďka ten konec té linie modré. Ale to se nestalo. Because it didn't go down, that tells you that it's very likely that the buyers are coming into the market to take the price back up. Takže protože se to nestalo, tak je pravděpodobné, že přišli kupci na trh a budou tlačit cenu zase zpátky nahoru. That makes sense? Dává smysl? Yeah. So how another way you can know how to hold your trade, if you can hold your trade, is that price is continuing the structure. Tak další vlastně ukazatel, jestli můžete pokračovat ve svém obchodu a nezavírat rozjetý obchod, je vlastně to, jestli cena dále následuje tu strukturu, cenovou strukturu. Okay, so if I go to the 5-minute time frame, Což je tady toto. Takže půjdeme na 5minutový rámec. where is it? No.
go back. When you see that price came back up and then it broke below this previous low, Takže vidíte, že cena šla nahoru a potom se prorazila pod to předcházející low, nížku. let me put the line here so you can see this is the low. Toto je here. low, nížka. And price breaks below it, it means that it's continuing the structure so you can hold the trade. Takže cena prorazila tuto nížku, takže to pokračuje v té dané struktuře toho poklesu a můžete dál držet svůj otevřený obchod. You see this candlestick broke through and Vidíte, didn't get any rejection. vidíte, že tato červená svíčka prorazila právě tuto linii a nebyla tam žádný odraz, žádná reakce. The next candlestick came back up because it's now a ceiling and then continues to sell. A další svíčka šla nahoru, odrazila se od této linie jako od stropu a pokračovala dolů. Go for it. Okay. I understand that the long one stopped under the ceiling. Yeah, let's say that way. Mhm. How do I know that from this point it will not start going up when I see the next one, the wick, as we can see, came back to the ceiling? How do we know that it will still continue down, even the price start going up, when we have already the lower low with that one long one? Good question. Okay, so I'll answer Takže this. jenom, sorry, I will translate the question. Jak budeme vědět, Alena se ptala, jak budeme vědět, když teda ta velká svíčka prorazila tu oranžovou linii, takže ta další, když ten knot už vidíme, že je vlastně nad tou oranžovou linií, tak jak to teda v tu chvíli víme, že nebude pokračovat dál nahoru? Okay, the first thing the most important thing is, did this candlestick close above the line or below the line? Důležité je, kde uzavře. Uzavřela nad tou linií anebo pod tou linií, ta další svíčka. If you see it going up and it doesn't reject and it starts to close above the line here, up here, Takže když vidíte, že ta další svíčka jde nahoru a neodrazí se a vlastně pokračuje dál nad tu oranžovou linii, then it's not going to continue going down. When you see it, it went up and it closes below the line, it gives you confirmation that it's going to continue to sell. takže vlastně tím, že se neuzavřela nad tou oranžovou linií, tak víme, že bude pokračovat dolů, protože tam šel vlastně jenom ten knop. Does that make sense? Dává smysl. Yes, it makes sense. Just when it closed the long one, yeah, and I see already that it's going up. I don't know ahead that it will coming back. So then it's coming better to check the confirmation from the cloud that it can continue down, yeah? To make this combination of these two signs. So what I normally look for is, you see that you would have seen, okay, this is coming back up. Well, how far up does it come? If it comes back up and then comes above this candlestick, then yes, it's not going to continue down. But when you see it come up and it starts to reject, you'll see it on the live. So let me show you here. Takže otázka byla přece jenom, jak zjistím v průběhu, kdy se tvoří ta další svíčka, že nebude pokračovat nahoru. A Rowan odpovídá jasně, ten trend se nezmění, pokud vlastně se neuzavře nebo nedostane až ještě nad tu předchozí svíčku. What do you see here? Příklad. On the 1 minute time frame, what do you see? To je na Okay, drop by drop. Okay, so that is the confirmation it will go down. Even more confirmation. Okay. Takže to potvrzení vlastně přišlo s prostřednictvím toho nejnižšího časového rámce. Na 1 minutě vlastně máme vzorec, který ukazuje na pokles. That's what I look for. So I trade slightly differently to David, because I look for on the small time frame for confirmation that my trade is going to continue to go in that direction. Takže Rowan říká, že on obchoduje trošku jinak než David, pokud chodíte na jeho obchodní hovory, a on si dává právě ty konfirmace přes ty nižší časové rámce.
That's how I get confirmation. Takže to je další způsob, jak dostává konfirmace o trendu vlastně toho pohybu. In this case, when would I enter? Good question. Okay. So, let me get rid of this. This is where I use the fib tool. Toto je taky místo, kde používám Fibonacciho vlastně nástroj pro výpočet nějakých zón. So for example, if I can see that price has been selling, it's on a downtrend. Takže příklad, vidím, že cena prodávala, jsme v downtrendu. This was the previous high. Toto bylo předcházející high, This výška. is the low. Toto je low, nížka. I will do something like this. Takže toto je ten nástroj Fibonacci. Fib. From the top to the bottom. Od toho vrcholu k tomu dnu. And you find the fib tool here. So when you click on trading view here, Takže tady najdete ten nástroj, kde ukazuje it's called fib retracement. Fib retracement. Okay. And what I'm looking for is when price comes back up, it normally comes back up to the 50, 60 or 71%. Takže já se dívám na tady tento nástroj, protože cena, pokud jde nahoru, tak většinou jde na 50, 60 až 71%. Takže to jsou ta procenta, která mi ten nástroj ukazuje. When it's selling, you want to go from the high to the low. Když prodáváte, když jste v downtrendu, tak jdete z vrchu dolů, takže od high k low. If price is buying, you want to go from the low to the high. A když naopak, když je cena buy, kupující, tak jdeme od spodu dolů, od spodu nahoru. You see the difference of where the numbers are? Vidíte ty rozdíly mezi těmi čísly, když jdeme od spodu a od vrchu? Okay. Yes. Now, if we look here, this high, this low, this is what I call my golden zone. Takže tady tu zónu nazývám zlatou zónou. On the 30-minute time frame, what do you see? Na 30-minutovém rámci co vidíme? This Drop is base drop. Drop base drop, and that's how Yes. I know that's where's the enter. Tak, takže tady na tom 30-minutovém rámci s tímto nástrojem vidíme vzorec, který se jmenuje Drop Base Drop, který ukazoval, a to je přesně jakoby to potvrzení. Can I? Yeah, go for Prosím? it. Sorry to bother Last you. question. Yeah. Last. When I said the drop base drop, first it have to be done the pattern and then to taking Correct. the sell. Yeah, so you have to see it go, be creating the structure. So you have to see the structure first, then look for what we call it the pullback or retracement. Takže nejdřív Then to continue selling. tak je potřeba nejdřív vidět ten vzorec a teprve potom se vlastně stane, co ten vzorec vlastně přináší. To znamená, ten vzorec je napřed potřeba uvidět, musí být hotový. Okay, so if you go to the smaller time frames, 15-minute, again, you can see another drop base drop in the 15-minute, gave you another confirmation of that this is a strong area to sell. Té golden zone, zase když půjdeme do nižšího časového rámce, tak zase vidíme ten vzorec drop base drop, a to je ten poklesový vzorec. But if we go back to the 5-minute, let me see if there was a. Když půjdeme na 5minutovku, And look, what do you see in the 5-minute? tady na pětiminutovce vidíme, Next to the trend line, it created the 5-minute supply BEC. tak a tady je další vzorec, který je BEC. And then that's where price started to sell from. Came up, didn't come to the body, came to the wick, and then started to sell. Takže cena šla nahoru,
a nedostala se, didn't come to the body. No, it came to the wick. It came to the, takže dostala se vlastně na ten ocásek, jak se tomu říká, knot. So if you're going to take this trade, for example, if you're going to take a longer trade, which I've started to do, what you can do is put your stop loss like this. Takže vlastně na základě toho se můžeme rozhodovat například i o těch stop lossech, což jsou vlastně zastavení ztrát. So I normally put my stop loss at the top of the third sell candlestick. Sorry, the last candlestick, which is the sell. Takže normálně si dávám svůj stop loss, zastavení ztráty na third or last. So this candlestick here is the wick is where I would normally put my stop loss. Takže tam, jak vlastně má ten knot, tato svíčka, kterou ukazoval, tak tam si dává Rowan vlastně svůj stop loss, zastavení ztráty. And what you aim for is the previous low here. A to, kam vlastně cílíme, tak to je to předcházející low, předcházející nížka. Tam vlastně končí ta zóna zelená. To naše cílení. So let me see, what is the stop loss here? If you enter off of the body of the 30-minute drop base drop. Takže když jste vstoupili na těle drop base drop 30 minutách. That's only 7 pips, so you could probably make your stop loss bigger and put it at the top of this candlestick, the first sell candlestick. Předtím to bylo nastaveno jenom na 7 pipů, což je docela málo, takže si můžete zvětšit vlastně tento rozpětí pro tu ztrátu, to stop loss. Which is 10 pips. 10 pipů ztráty. 10 pips to gain. Abyste vydělali 44 pips. 44 pipů. Takže 10 pipů ztráta versus 44 pipů zisku. We call this a 1-to-4 ratio. So you're risking 1% to gain 4%. A tomu říkáme poměr 1:4. Riskujete 1 a získáváte 4. But you need to identify the structure first before you can set up this type of trade. Ale než si takhle nastavíte obchod, tak nejdříve právě si musíte identifikovat tu strukturu. To je to, co tady děláme teďka. Okay, so I know that's a lot of information, and I will keep going over this. We'll do some more advanced classes. We'll do some more advanced trader circles, just for advanced. Tak, protože tady už jsme se dostali do docela pokročilých informací, tak budu dělat tradingové kruhy pouze pro pokročilé. How would you guys like that? Líbilo by se vám to? Yes. Yeah. Okay. It'd be amazing. Thank you so much. You're welcome. You're welcome. I hope that helped in terms of taking longer trades. But I know for some of you, scalping may not be the way that may not fit your personality. So doing this may fit your personality better. Tak, teď se Rowan trefil úplně do mě, protože mě dělá skalpování strašný problém. Pro mě to jsou hrozný nervy, ty krátké obchody. A on právě říká, že to je řešení pro delší držení obchodů. Takže to se máme na co těšit. Okay, thank you, awesome. Rowan. This is for me because I'm scared of scalping. Scared. Okay, so we will definitely do the advanced trader circle. And this is mainly going to be for people that want to take longer trades. Tak, další pokročilejší tradingový kruh bude právě pro lidi, kteří chtějí dělat delší obchody. Thank you. Yesterday, I got 96 pips in one of my trades. Včera jsem měl na jednom obchodě 96 pipů. Which the trade I posted in the Gilded app of the 4-hour. Ten, který jsem postoval vlastně na Gildidu. And so there's some other things. I spoke about Morningstar, Evening Star. I'll share with you what that looks like. They spoke about it in the Prague boot camp, but I'll show you how to get more confirmations to give you more confidence about taking the trade. Tak, ukážu vám, jak získat více potvrzení, abyste získali více sebedůvěry k tomu, abyste drželi svoje obchody. So you normally need at least 3 to 4 confirmations
Normálně potřebujete 3 až 4 konfirmace, potvrzení, to take the trade. abyste vlastně ten obchod vzali. If you only have one, don't take the trade. Pokud nebudete mít jednu, tak neberte ten obchod. If you only have two, still don't take the trade. Pokud nemáte 2, taky pořád neberete ten obchod. Have minimum 3 confirmations. Potřebujete minimálně 3 konfirmace. Awesome. I know this has been slightly longer than we normally do, but I wanted to, myself and Alexandra, we spoke about taking the pressure off having to trade every day to make profit trading. Vím, že to bylo trochu delší, ale s Alexandrou jsme mluvili o tom, že to může být pro někoho stres každý den obchodovat proto, aby jsme měli nějaký profit. We like the idea of doing 4 trades and getting 5% in 4 trading days. Getting 20% in 4 trading days because we did 5% per trade. Líbí se nám myšlenka 4 obchodní dny, 20%, protože každý obchodní den uděláme 5. Okay. That's what I like too. Awesome. All right. Love you guys. And I will see you Monday morning. I will speak with Alexandra about when we'll do the advanced trader circle, but that will start next week. We'll do an advanced trader circle as well. Thank you so much. You're welcome. Love you guys. Ciao. Bye bye. Thank you. Ahojte. Teším sa. Ciao. Thank you. Čaute. Thanks a lot. Nice weekend.